strana O, prázdný obdelník, cvičení 5. Přečteme si zadání, napiš hodiny. Aha, tak tady mám různé ciferníky. Všechny velké ručičky směřují nahoru, takže to jsou celé hodiny. Takže bude záležet pouze na malých ručičkách, aby nám ukázali, kolik je hodin. Na prvním ciferníku ukazuje malá ručička na čtyřku takže jsou čtyři hodiny. Na druhém ciferníku malá ručička ukazuje na trojku, takže na těchto hodinách jsou tři hodiny. Na další malá ručička je na jedné, jedna hodina, no to zvládnete, jsou to samé celé hodiny a malá ručička vám ukáže, kolik je hodin.